kafe klubu Slávě. Já jsem Lukino a chtěl bych vám představit program na duben. Čím to otevřem? No, otevřem to rovnou otvírákama, ne? Bluegrassový kabaret, otvíráci 4. dubna. 12. dubna, hudba lidu Čanky. Nevěříš? Tak sleduj. Dej www. Počkej, jak www? No www. Ne, ty to už dávno nejsou www. To jsou víz a budou tady křtít CDčko. Budou mít spoustu hostů. Bude tady Pína z minus 123 minut, budou tady kluci z Wild Sticks, bude tady Please the Trees, Vindigo. Počkej, a to se sem nevejde. No, proto je to nahoře. Víz, přes CDčka a hosté 5. dubna Velký sál Slávě. U nás bude totiž jenom afterparty. Bude tady hrát Mardoša. Mardoša přijede. A Mardoša, ten je z těch, ne? Z Tata Boys, ne? No jo, Tata Boys. Tata Boys, počkej. Tata. Boys, akustický koncert, boys. 20. dubna, 20. dubna. 13. dubna bude legendární 10. retro party. A o týden později bude Rumba Latina party a budem trsat. 19. dubna Rumba Latina, 13. dubna retro party. No, to jsme trošku přehnali, no. Party dobrý, no. Party dobrý, no, ale ty jsi to taky trošku přehnal, viď? Jako, na tebe něco leze. Nějaká, hele, tady něco leze, hele. Určitě nějaká epidemie, ne? Nějaký Ne. Počkej, epidemie je 16. dubna, tohle je... Co to je? Takový, jaký efekt, ne? To je zvláštní. Divnej. Počkej, a ten má být až 26. dubna. 26. dubna. Efekt.